Martine, předpokládám obrovská radost z toho, že jste uhájili vedení nad Karlovými Vary 4-3. Přece jenom, jak to byl těžký zápas, hlavně v jeho druhé polovině, kdy Vary vás moc nestíhali? Prvou polku zápasu jsme hráli vynikajúco. Zahrali jsme vynikajúce presilovky, čo nám tam padli góly a paradoxně ty góly nás trošku uvolnili a začali jsme hrať hurá hokej hore dole a začalo to vyhovovať viac tým Varom a dostali sa naspäť do toho zápasu, čiže za takéhoto stavu, keď vyhráme, treba to ukludniť a udržať tých pár minút na tom stave 0-0, aj keď stále vieme, že si to hovoríme a stále sa dneska opak, ale tak všetci sme radi, že sme vyhrali a uhájili ten záver. No. Fanoušek si říká, bože, co se to s nima děje? První půlku výborně se hraný, vedli jste 4-0, vypadalo to na debakl energie a nakonec se strachujete o výsledek. Co se stane, že prostě ten zápas nejde odehrát takhle jako první polovinu celý utkání? Tak keby jsme to věděli, tak odehrát celý zápas, tak by jsme ho odehráli, ale hovorím, my jsme rádi, že jsme ty góly na začátku dali a potom přišlo také uvolně z naší strany nějaké oslabovky, dostali jsme za pár sekund od tej oslabovky na 4-1 gól a tam prišiel nejaký nepochopiteľný zvláštny stres, ktorý vlastne sa nás držal aj tú tretiu tretinu a tam sme dostali rýchly gól, čo tiež trošku zamávalo s nami, ale myslím si, že tou prácou na konci sme to zvládli a body ostali doma, čiže to sme spokojení v tomto smere. Nemohu se nezeptat na poslední minutu právě s ohledem na ty poslední zápasy. Byli jste hodně nervózní? Tak z našeho pohledu tak nesmyslné vyloučení. Zápas se mohl dohrát jinak, ale tak byla to dráma až do konce a určitě ty poslední minuty musíme od zápasu k zápasu zlepšovat, aby se nám to už nestávalo to, co na začátku ligy a v příprave, čiže dneska jsme to udržali, body ostali doma a doufám, že takto v tom budeme pokračovat dále. Pojďme k tobě, už v pátém kole si vstřelil svůj první extraligový gól. Je to pro tebe to povzbuzení? Mám splněno i s ohledem na to, že vlastně ten gól přišel relativně na začátku, že můžeš být v klidu, v pohodě a můžete to i podpořit do další práce tady? Tak v tomto směru určitě. Já jsem ten gól chtěl vstřelit čo najskôr, už jsem šance nějaké malé předtím a jsem rád, že to padlo dneska a doufám, že na tomto číslo určitě skončím. Vraťme se k té situaci, byl to nějaký nacvičený signál? To sa vyvinulo, viacero hráčov sa presunulo na ľavú stranu, zrazu som tam ostal sám, ten puk prišiel ku mne a všimol som si, že golman stojí viac vo svojej brane napravo, čiže dával som tú najbližšiu tyčku hore a nestihol na to reagovať. Víte, zatím uspokojuje nebo prostě naplňuje pardubické angažmá, přišel si ze Slovanu Bratislava určitě s nějakými poměrně vysokými očekáváními, takže jak jste spokojený? Tak zo Slovana som odišiel vtedy v aktuálne nie je najlepšej situácii a som určite rád, že som prišiel do Pardubíc a nedúfam, že s týmto mostom pôjdeme od zápasu k zápasu len hore to tabulkou a nejak sa naladíme na tú víťaznú vlnu. Hraš i s Petrem Čáslavou, je to třeba i pro tebe vysoká škola hokeje, že i ve svém, řekněme, věku se můžeš dále zdokonalovat pod vedením 200-násobného reprezentanta? Jasné, časy hral veľa zápasov v top ligách v Európe, čiže v tomto smere si máme čo povedať, asi veľa vecí sa od neho vypýtam si, opýtam sa jak a určite v tomto smere nám mladším môže vo veľa smeroch pomôcť.